Jsi přišel k takovým tom optickým klamu, jak je ta místnost, jak když jeden člověk stojí v tom jednom rohu, tak je obrovský a druhý malinký, jak já tady sedím. Ale tak mě prochází. Gigantická. Já jsem si sednul víc to zadu právě kvůli tomu. Jo. Já jsem jako byl poučen, že jako si nemohu takhle jako rozvalit, že jako jelikož to pak opticky nepůsobí. Musel bych se rozvalit taky. To si vždycky musíš pej blíž k objektivu. Jo, a ty máš ten telefon s tím seznamem tamhle, viď? Jo. To nevadí, tak a to si víme z paměti, ne, ty? No, záleží jako, jo, pardon, to bych asi měl vypnout. Jenže já nevím, jak se to vypíná, já jsem tam nastala, že každou to hodinu to pípá. To se možná. No, nevím, každou hodinu to pípá, takže když tak toho pípá. Jsem měla takový, nebo jako leda jsem... Mě bylo asi 13. Ale? Ale to byly tehdy, byly jakoby fakt moderní. No teď jsou jako zpátky teď v modě, víš? Zpátky fakt. A to je jako zase opět narážíme na naše jako, jaký paradox, milvka a zajíček. A, tak, témata, co jsme řešili, že bychom mohli začít, je jména. Jména, tak pojďme dát jména. Tak dáme jména. Dobrý, tak jména. Jména. No... Tak jména, tyjo. To je téma, panečku. To je téma. Žijeme v zemi, která nám neumožňuje si vzít svobodně jméno. Jo, nemůžeš se prostě jmenovat XYZ, kdyby si chtěl. A nejen, že musíš někde nějak jako dokazovat, že to jméno musí existovat, ale ještě když máš prostě M-ko v občance, tak si můžeš vybrat jenom jména pro chlapečky. Když máš F-ko, tak jenom jména pro holčičky. A pak existují takový takzvaný neutrální jména. K tomu jsou vlastně trans lidi nucený. Vlastně, je to pro spoustu z nich jako bonus, že jo? Jako protože pro pak jako nejsou tak nápadný, když ukazují ty doklady. Aha. A zároveň komise ministerstva zdravotnictví to protiprávně vyžaduje jako podmínku, pokud někdo chce kooperaci. Mají to tam, někde to tam teď bylo vypsané. Ale je to jako v seznamu věcí, bylo to někde v seznamu věcí, co si máš jako přichystat na tu komisi. Já si nejsem jistá, do jaký míry je to opravdu jako právně závazný předpis. Radši jako to ověříme ještě. Nicméně byly tady medializovaný případy, kdy byl někdo údajně kvůli tomu vyhozen od té komise, že si nevzal to neutrální jméno. No a jaký jsou takový neutrální jména pro kluky, no, co si často beru? Chtěl říct, že pak to dopadá, že každý druhý je Alex, Ben, Teodor a jako takovýhle. Jako nejčastější asi podle mě Alex. To je jako hodně častý, každý jako, kdo se a to je jméno, který si berou i transolky často, to neutrální. Já si myslím, že je to fakt jako tak neutrální, že to vlastně používají i transolky, i transkluci a všichni trans jsou pomalu Alex. Jako. Já jsem si neutrální jméno nevzala ze dvou důvodů. První je lenost, abych si nemusela všechno popíhat a druhý je taková jako revolta proti systému. Takže já jsem se s tím naučila žít a prostě v občance mám svoje starý prostě chlapský jméno a jako... No tak jako... Mám to takový jako uzadku, jo, že prostě jdu někam a tam to jméno jako to ukazuju vlastně. Teďkom vlastně při každý návštěvě kavárny, když zrovna jako chtějí tečku. To je pravda, věří ti to, když... nemáš problém. Hele, zatím oni podle mě ho vůbec neostřej. Jo, to teď oni jenom vidí jakoby mobil s nějakým displejem a řeknou jako dál. A ještě se mi stává taková věc, že po mně tu tečku ani nechtějí. A stává se mi to v podnicích, kde vidím, že u vedlejších stolů to po všech chtějí a po mně z nějakého záhadného důvodu ne. Jo, myslím, že prostě vidějí jako dvoumetrovou holku, která ještě vypadá tak jako podezřelé, tak radši do ničeho nešťourají. Aby... Tu radši necháme sedět v klidu. No nicméně teď jako díky té tečce se vlastně jako intenzita odkrývání svého jména jako hodně jako znásobila. Ale já jsem se ho nevzala. Ale kdybych bejvala, jako se rozhodla, že si to neutrální jméno vezmu, tak mně se strašně líbí z těch neutrálních jméno Andrea. Protože to je vlastně v Itálii, to je chlapský jméno. Andrea Bocelli třeba. Jenomže v Česku je tak strašně rozšířený,
jako ženský jméno, že to nikomu nedocvakne. Yeah. Nikdy si nikdo okamžitě nevzpomene na Bocelliho. Takže to když vidí někdo Andrea, tak hned koho napadne, že to je asi holka. Jo, pak je takový hodně častý, taky používaný neutrální jméno Nikola. Mm-hmm. Ale já si už nejsem jistá tím Nikolou Šuhajem a Nikolou Teslou. Jo? Ty jsou takový jako... Ještě Nikita, ne? Nikita, taky asi. No, a tvoje jméno je vlastně taky neutrální, Jaden. Moje jméno je neutrální, Jaden. Hmm. Ale zase jsem se taky si myslím, že vybral tak dobře, že každý se to spojí o Jaden Smith a nikdo to jako nespojí s tím, že s holkama. Takže jako dobrý. Akorát se mi teda naopak stává, že to spojují s 2-metrovým černochem a 30-metrový péro, což už jako by neodpovídá situaci, ale zase furt lepší než s holkou. Hele, a ty jsi to jméno měl z nějakého seznamu, anebo nebo paní Valdrovou? No, ani jedno. Hrozný jako story ohledně mýho jména. Jo, protože jako jsem v tom měl štěstí asi jako na většinu věcí v mý tranzici, jo, jako na skvělou doktorku, na rychlou tranzici, tak vlastně i na to jméno. Jo, protože jako spousta kluků mi píše i tak, že jako třeba si dali nějaký jméno do té občanky, ale nepoužívají ho. Jo, že vlastně používají jiný klučičí jméno, ale v té občance mají to neutrální, aspoň aby něco. A já vlastně... jsem jako se tím hrozně stresoval svým způsobem, že to prostě pro mě bylo jako, ano, nelíbilo se mi moje ženský jméno, jako Charlotte jsem se rozhodně necítil, ale na druhou stranu jako to bylo, že jsem na to naučený tak jako moc, že prostě vím, že kdykoliv, kdokoliv někde zavolá pomalu Šárko, tak já se otočím a teď říkám, jako co já si vyberu za jméno, jako když někdo zavolá Alexi, tak jako já úplně neotočím se, že to je na mě, jo. A tak jsem jako koukal na ty seznamy, teď to jako tam bylo jako Rio a jako různý jména, který jsem jako líbily, ale bylo to přesně takový, že jsem se s nima jako nějak nestotožňoval. Ty ještě bys měl říct, že ty neutrální jména jsou většinou tak exotický, že tím vlastně člověk jako co na sebe nechce upozorňovat, tak na sebe upozorňuje. Že? Jo, to je jako taky pravda, že jako... Andrea je zrovna výjimka, ale jako ty je ostatní dobrý, neutrální ale jako, jména jo. Jsou dost takový křiklavý věc. Já jako i tím příjmením, tak jsem se to jako podepsal Orto, jo, že to je furt nějaký otázky na moje jméno, ale většinou spíš se mě ptají jako na to zahraničí, než jako, že... Jako... Že jsi ze Skotska prostě. No, a jako tak hlavně, jelikož jako to moje příjmení je vlastně spojený s babičkou ze zahraničí, tak to jako dává smysl, takže jako mám i jako výmluvu, když nechci někomu přiznávat, že jako jsem trans. No a pokračuji teda v té historce. Jo. No a já jsem si prostě řekl, že jako mě to nějak unavovalo, říkám ty jako nic moc tady jako nevidím, že bych si jako řekl, to je bomba, tak se jako budu jmenovat. A pak jako úplně, jako já mám teda občas takový, jako mi probíhají různé jako myšlenky v hlavě random, já nevím, to souvisí s ADHD nebo mentální poruchou, ale... Se každýmu, ne? No, jako takže prostě úplně takhle jako random mi vlastně jako při pohledu na mě do zrcadla jako proběhlo jako hele Jaden. Ale jako já jsem v tu dobu ani jako nevěděl, jestli je to jako neutrální, takže já jsem to pak googlil a modlil jsem se, aby to jako bylo neutrální jméno a bylo, takže jako... Fakt? Takže bylo. Takhle. A bylo už teda na nějakém seznamu? Ne, nebylo na seznamu žádném. Nebo jako ne, takovým, jaký bych dohledal. Jako v Americe jsem jako našel nějakou stránku, kde to bylo jako napsané, že je to neutrální, ale jako v České republice ne. Takže já jsem pak vlastně musel, že jsem ještě měl štěstí na, ne paní Valdrovou, ale Knapová. Tak ta druhá, pak už jenom Ústav pro jazyk český. No, ona už paní Knapová ale skončila. Mm-hmm. Jako někteří trans lidi jako slaví, protože neměli prej úplně jako dobrou zkušenost. Já jsem s ní problém úplně jako neměl. Já jsem jí prostě zavolal, řekl jsem jí, že jako hele, chci jako jméno Jaden. Hele, vole. No, tam jako spíš třeba na té matrice to bylo jako strašný, jo. Jako tam bylo strašný, tam mi přesně dali tu knížečku, tu jejich jako Bibli jména. Vyberte si tam. A říkám, no tam ale není Jaden jako v té formě, jak ho mám já psaný. Jo, jako oni mi. Můžete se jmenovat Jay. No, tak se jmenujeme Chris. Ona je nejhorší na těch matrikách, že ona se každá chová podle nějaký svý vůle. Jo, že vlastně ten zákon je strašně vágní, jako špatně napsaný. Oni nemají žádnou jako centrální nějakou vyhlášku nebo něco. Takže je to jako hrozně o náhodě. No, já jsem takhle vlastně měl problém s tím příjmením potom. No ale s tím jménem takhle se to bylo v pohodě, to jsem se jako zaplatil posudek a tam jako nebyl potom problém. Od tý paní Knapový teda. Od tý paní Knapový, jako do týdne nebo do dvou jsem to měl vypracovaný a jako bez problému. S tím příjmením to bylo horší, tam to nepřechýlení, jo. A jako tam mě ta matrika osobně jako naštvala, protože to už podle mě bylo jako protiprávní a kdybych se s ní soudil, tak jako vyhraju. Se prohlásí za cizince a hotovo. Já jsem.
doložil rodný list, kde jako je uvedená moje máma, můj táta, oddací list mých rodičů, kde je uvedený právě to příjmení té babičky, takže jako tu spojitost. Dokonce jsem doložil prohlášení, že se cítím příslušný i teda druhý národnosti, protože můj táta je z Belgie. A tady to se mi všechno doložilo, oni stejně po mě chtěli, že musím prostě zaplatit 1000 za to, že oni napíšou 2 papíry. Za to, že jako napíšou jméno, kde jsem, papír, kde jsem Lemensová, a rovnou podepíšu papír, kde jsem Lemens. Musím za to zaplatit další 1000. Jo. A tak jako by. Jako ano, je to jako kravina. Dá, jo, se, jako, dá se ještě. Jo, ale bylo to i jako to hrozně jako obíhání prostě. Jo, jako, no, prostě scháněl jsem ty papíry a tak dále, aby mi to prostě uznali, a pak mi řekli, že stejně jako ještě prostě smůla, ještě se to jako zaplatí. Jo, takže se mi to táhlo asi 3 měsíce to jméno. No, největší spása pro trans lidi je paní Valdrová, která se tady na to možná bude koukat, ona se na to kouká tady na v transu, občas no, tak tady, něco komentuje. Já s ní takže... hrozně jí mám rád. Paní Valdrovou zdravíme, já jsem měla jednou nějaký videohovor jenom a možná, že uděláme nějaký rozhovor takhle přes video, protože paní Valdrová žije v Rakousku. Takže takhle je to těžký sem dostat do toho křesílka. To a paní Valdrová umí zázraky, to je soudní znalkyně prostě v tom oboru jmén. Pak už jenom Ústav pro jazyk český, pokud ta paní Knapová skončila. A no, a paní Valdrová umí jenom věřitelný zázraky. Tady vlastně tvůj předchůdce, co jsem s ním smazal a pak ty videa, tak měl normálně v občance napsaný Jan. Prostě mu dokázala, jako udělala mu znalecký posudek, že Jan je neutrální jméno. A for byl v tom, že to bylo vlastně Jan. Jo, že to byla jako Janice. Aha. Jo. Takže... on se jmenoval jako Jen vlastně, ale bylo jako to napsané jako Jan, takže tak úplná pohodička. No a tam jde právě o to, že ona vždycky musí nějak prokázat, že to jméno někde na světě existuje v tý, jako, že někde po světě chodí muž s tím jménem. Jo. No, muž i žena. Muž i žena. Já jsem... no já si myslím, že jako nemusí, jako, že když jako doložím, že nějaký jméno je ženský, tak nebo teda mužský v mém případě, tak nemusím dokládat, že to jméno, protože já mám, jako když mám M-ko v občance, tak no, stačí, no, že jasný, to jméno má alespoň jeden jako, muž někde. A, ano, jestliže jako... A okay. Musí jakoby existovat. Napadně takový jako trik, nevím jestli jako etický, ale prostě podplatit někoho... v nějaký cizí zemi, kde si člověk může brát jakýkoliv jméno, aby si vzal to moje jméno, doložit to a pak si ho může zase změnit zpátky. Třeba. To je jako, ale tam by mohl jako být dobrý fórek, biznes. Že by se z toho dal rozdek, jestli někdo jako to, a já myslím, že jako tady trans lidi v České republice nejsou až taková jako kupní síla, aby to, to byl nějaký biznes, ale jako teoretická možnost to je. Já vlastně to moje jméno Lenka, to jsem si prostě nějak vybrala, že jsem si prostě zkoumala český jména a chtěla jsem takový právě český, obyčejný, aby... Takže jako vůbec to nebylo s ničím spojený, jenom aby, prostě Lenka. Já jsem moje... Já už jsem to asi tady říkala jednou, jak se budu opakovat, ale můj záměr byl, aby to bylo jednoduchý český jméno, který právě na sebe neupozorňuje, nekřičí a aby nemělo žádný háčky a čárky, aby bylo jednoduše vyslovitelný pro cizince. A takhle jsem si jako, ještě se mi líbila Klára, ale jako Klára Králová, to je prostě něco šíleného. To je jazykolam. To je jazykolam. No a našla jsem tu Lenku a pak jsem měla tehdy kamarádku, která mi pomáhala úplně v těch začátcích té tranzice a jsem jí říkala, jestli, ona se mě ptala, jestli mám jméno a já říkám jo, ona tak mi ho neříkej, já ti zkusím taky nějaký najít a zavoláme si za půl hodiny a ona úplně nezávisle na mě vybrala taky tu Lenku. Takže to bylo jako úplně jasný. Tak jenom to jsem jako taky chtěl říct, že jako jsem jako fakt jako mě na to měl štěstí, že fakt jako se s tím jménem jako stotužňuju. A když se jako čte třeba charakteristika toho jména a tak dále, tak jako to fakt jako sedí. Takže to nebyl jako zásah z hůry. Jo, to jako já mě. Jsem si jako nečetla nějakou charakteristiku, ale prostě jako líbilo se mi to jméno, jak zní. A vlastně super, že opravdu je to jméno, který je fakt jenom český a slovenský. Neexistuje ani v Polsku není. V Polsku je Lena. Ale Lenka je opravdu jenom český a slovenský jméno a čímž si trošku jako tady nabíhám tady s tím jako s neutrálněním ho.
A cizinci ho nikdy nevyslovujou špatně. Ono jim okamžitě automaticky jde ho vyslovit, jo. Takže to mi přijde úplně super. Tak to je se výhodou. Mé jako jméno vyslovujou špatně, jak cizinci, tak Češi. Jo. Těch Čechů je to jako pochybitelný, ale cizinci taky. Jeden a tak. A tak jsem jako uvažovala, že bych jako zkusila prohlásit, že to je jako ženská verze jména Lenin. A to si myslím, že asi neprojde ani u paní Valdrovi. Ale pak mi někdo někde psal v nějakých komentářích, že když bych si dala práci a googlovala, že snad jako bych objevila, že to jméno je někde v Indii mužský. Hmm. Jo. A já jsem ale zatím jako jsem si tak zvykla na to žití s tím starým jménem, že... Nemáš tu potřebu. Jako nemám teď tu potřebu, ale možná bych to mohla jako zkusit, jako pro zábavu, co by se stalo. A jinak teda... Jinak vlastně to není problém. Já jsem vlastně Lenka úplně pro všechny, takhle komunikuju se zákazníkama, takhle prostě akorát tím starým jménem prostě komunikuju s úřadama, tím starým jménem posílám faktury, jo, tím starým jménem všechno. Když mám třeba nějakou novou zakázku, že teď jsem zase jako pár měsíců na volné noze a dojde k tomu posílání faktury, tak vždycky píšu a neděste se, ten pán v záhlaví faktury, to je jako moje jako úřední jméno. A jako v pohodě, ještě se mi nestalo, že bych pak nedostala prachy na účet. A jako, jako lidi se tomu někdy diví a říkám, ale jako Lucie Bílá má v občance taky napsaný Hana Zaňáková. A nikdo jí tak neřekne. Jo? Hmm. Takže jako dá se vlastně to z hlediska nějakého práva, je to vlastně pseudonym, moje jméno, ale dá se s tím prostě jako existovat, jako když si to tak nějak jako nastavíš. Já si myslím, že jako celkově to je o tom, jak se ty lidi to jako i kolem sebe jako udělají. Jako celkově, víš, jako i co se týče toho coming up a tak dále, jako že jsou lidi, kteří jako to neřešejí a pak jsou lidi, kteří to tak jako pod tím jménem vystupují ještě než mají změněný a všechno a tak je to jako v pohodě. A ve finále taky vlastně jsem jako pod tím jménem vystupoval i než jsem ho jako v té občance měl, tak už vlastně v práci a jako všichni kamarádi a všichni jako lidi v okolí už jako mě oslovovali tak, jak jako jsem si přál. No a tady prostě v té České republice máme ty povinné kastrace, nebo musíš prostě jako... Jedna mě čeká. Operace, ano, jako že pokud jsi ty operace, kde většinou ta kastrace je to nedělnou součástí, tak prostě se může změnit úředně to pohlaví a pak si může vzít to jméno, který jako odpovídá tomu tvému pohlaví. Jo? A já z toho a to je na tom jedna z, myslím, že to je jedna z nejhorších jako implikací tohohle zákona, že vlastně jako člověk má právo na jméno nějak si jako vybrat svobodně a tenhle ten zákon ti to vlastně jako zakazuje, jenom že si můžeš vzít jméno, jaký opravdu, po jakým opravdu toužíš po té, co si necháš jako něco uříznout ze svého těla. To je kálo, no. To je jako hodně stupidní věc. Každopádně, jako když už na tu operaci jdu, tak jsem řekl, že toho využiju. Jako Jayden se nechám, ale já se budu brát, že po dědovi teda Roland, což už mi jako neprošlo jako neutrální jméno. Že se ještě budeš přejmenovávat. Ne, budu mít jako dvě jména. Budeš mít dvě jména. Jo, jo, nechám jako si Jayden, protože na to jsem prostě zvyklý, s tím jsem jako to, ale zároveň já jsem si totiž příjmení, že jako Roland není, že neexistuje nikde žádná žena, která by se jmenovala Roland. Ne. Pojďme nějakou někde prostě. Pojďme najít. Jako. Pojďme nějakou najít nebo uplatit. Prostě. Jestli nějaká existuje, tak jako tu chci poznat, jako rozhodně. Každopádně jako příjmení jsem si právě bral po babičce, takže... Jako že výzva divákům, jo, jestli znáte nějakou ženu, která se jmenuje Roland, tak nám pošlete do komentářů. Do komentářů nám pošlete kontakt. Budeme za to hrozně rádi. A no, nebo nějakou prostě za nějakou uplatit, aby si to změnila tam a zpátky, no. Někde v zemi, kde to jako je v pohodě, kde se můžeš jmenovat Roland. A jako jsem se tam jako tím, jak se tady smějeme, přijde zase o to víc jako stupení, že tady nemůžem, no. Jako, že prostě, jako proč tady nemůže být ženská, co se jmenuje Roland? Ne, nechápu. Tady byl nějaký spor, že no, já si myslím, že ten zákon jako
má zabraňovat jako rodičům, aby dávali crazy jména svým dětem, jo? Že ty děti jsou ty chudáci, ty nemluvňátka, prostě zabalený v té zavinovačce, který se tomu nemůžou nějak bránit, tak aby ten stát ochránil, když prostě dítě má crazy rodiče, tak aby to, a to dítě si to ale jméno může změnit potom, že jo. A byl tady nějaký, asi těch sporů bylo víc, ale byl nějaký, že chtěli pojmenovat svoje dítě Půlnoční bouře. A jako... Proč ne? Mohl někdo jmenovat Půlnoční bouře. Jo, jako taky úplně jako nevidím problém. No, jako. Když pak Půlnoční bouře bude velká, může jít prostě na matriku a si to změnit, na co bude chtít. Třeba. No, přesně. Dokud bude jako malá, tak je to jenom Půlnoční bouřka. Pak to bude Půlnoční bouřinka. Bouřinka ještě k tomu. No. Tak. A... Řekli jsme všechno k těm jménům. Je tady jakoby to, jak teď je to debilně nastavený, že... Ale je to fakt divný. Já jsem slyšela, že byli lidi i u komise, co si ten neutrál nevzali. Že to zase bude nějaký dvojí metr prostě, jak moc jako respektu tam jsi schopný jako vybudit. A já kdybych k té komisi šla, já nemám vůbec žádný důvod k ní, ale kdybych k ní šla, tam asi fakt půjdu s právníkem prostě. No. Jako, řeknu, to je můj právní zástupce a ten vám bude odpovídat za mě na ty otázky. Jako. No tak jako jestli, že se tam na nás sejde, že jo, kolik 5 lidí. Protože pokud to tak je, že to ten, to ministerstvo vyžaduje, tak vlastně jako ty, když jsi v průběhu tranzice, tak si musíš jako měnit jméno vlastně dvakrát. Hmm. Jako za svůj život 3 jména, jakože. No. Tak proto jsem třeba právě jako rád, že jako ten Jayden mi sedlo, jako hodlám se ho nechat i jako potom, no, že jako upřímně taky by se mi nechtělo jít ještě znovu jako měnit úplně jméno. Hmm. No, tak jo, tak já si myslím, že jsme asi probrali to nejdůležitější. Tak jasně. Držím palce s operací a pak bude Roland. Pak bude Roland. Pecka. Tak jo. Tak jo. Ne, máma. Tak to máme, hele, možná si to posun kousek vejš, po jeden knoflík. Jako, tak. Mhm, jo. Tak. Dobrý, tak snad to bude dobrý. No, se k nám mluvíme jména znovu. Ne, budem to debovat. Protecka. Jsem přesně chcem. Přesně. No, jako, pozor, já jsem teďka měl trauma, já jsem zjistil, že porno se adabuje. Já si myslím, že jak který. Asi jako jo, ale už jenom jako ten princip, myslím, že jako... To je určitě i nedabovaný. No to asi jo, ale už jenom ten princip, že má někdo jako potřebu dabovat to vzdychání a vlastně i ty zvuky jako u toho. Já tady, jsem slyšela, ale nevím, jestli to je pravda, že se tím prej živil Dalibor Gondík. Kdysi, když ještě jako nebyl moderátor televize. Ale nevím, jestli je to pravda, nebo jestli to je nějaká pomluva. To já se jako soudit nemůžu, no. Jako úplně mi to zkazilo teda představu o dabingu, evidentně. Takže jako... Jsme dabingové království naše země.